Tvorba www stránek. Prezentace Finska. Krok ZF. Vytvořili Martin Staníček, Václav Cetl. V tomto videu si dokončíme tvorbu vzhledu fotogalerie, a to tím způsobem, že k již zobrazenému náhledu fotografie dodáme popisek, to znamená stručně popsaný text, co se na fotografii nachází, a následně si uděláme to, že náhledový obrázek bude sloužit jako odkaz na originální fotku. Tak to naše fotogalerie vypadá po zvládnutí předchozího videa. Teď si ukážeme, jak dodat popisky. To je velice jednoduché. Já v našem HTML souboru u každé fotky pod ní a mezi zakončení jejího divu můžu napsat, co chci. Například na prvním obrázku se nachází socha koně. Pokud tedy po tagu obrázku, ale před tagem uzavírající div, napíšu text, on se mi zde zobrazí. Je ale zase u levého okraje, proto ho vycentruji, to už známe. Fotogalerie, tak tady fotka, text align, center, mám to tam. Takhle můžu popsat všechny obrázky. Tak samozřejmě to, že je tam socha koně, on tam teda vlastně, jak koukám, ani ten kůň možná není, tam je akorát nějaký chlap. Tak, to samozřejmě každý pozná, co tam je, ale on by chtěl třeba vědět, odkud to je, nebo kdo to je přesně. My jsme si tady fotky pojmenovali Alexander II. V Helsinkách, takže já můžu socha koně přejmenovat na socha Alexandra II. Pokud vaše soubory se nemenují Alexander II. Helsinky, ale například foto 1, foto 2, foto 3, foto 4 až foto 15, potom si najdete buď vypsané popisky k těm fotkám, nebo tu fotogalerii, ze které jste čerpali, zjistěte, co to je, a popisky si takto doplníme. Tak to vypadá fotogalerie po dodělání všech popisků a přidání ještě dalších zdrojů, které jsme zapomněli uvést. Když se podíváme do HTML kódu, je to jednoduché, vždycky mezi img a div je popisek. Teď z obrázku uděláme odkazy na původní velikost, to znamená Ačko jako odkaz, href, kam bude směřovat, a bude směřovat vždycky na galerie, lomeno originál, lomeno Alexander II. Helsinky a tak dále. Na konci lomeno A, takhle bude jako odkaz i ten popisek samotný. Ovšem toto je velmi pracné. To se mě samozřejmě jako línému člověku vůbec dělat nechce. A proto si tady vždycky skopíruju ten tag toho img. Označím hledat nahradit a teď img mezera src nahradím za a href. Ovšem pozor, já to chci vždycky nahradit jenom v tom, co jsem skopíroval, a ne v tom druhém. Takže dáme ano a on ho tady poprvé našel, ten nahradit nechci. Tady ten chci, ten nechci. Chci, nechci, chci, nechci, chci, nechci. Jo, teď jsem to o jedno přešvihl, to nebylo úplně ono. Tak, tady jsem to zapomněl označit. Čili toto bych měl. Tím jsem si skoro ušetřil, no s tím jsem si ušetřil hodně práce. Co mě ještě zbývá, je náhled vyměnit za originál. Čili opět označím,
Tak, ovšem samozřejmě, no, vyměníme to. Hledat, nahradit, náhled za originál. Tak jedem na to. Ušetřím si plácí klávesami A a N. Ovšem pozor, co jsem neudělal. Rozkopíroval jsem to první všude, takže všude se mě teď otevře jedna fotka. To samozřejmě nechci, takže já musím, tady teda ne teď, ale tady všude místo tohoto. Má být ta správná fotka, ten správný originál. Tak, pojďme na to. Tady má být farma venkov. Tak, trochu to urychlíme. Čáry, mary, fuk a máme všecko. Umíme totiž cestovat časem. Tak, všude uzavřeme odkazy. To by nám dělalo velkou neplechu, kdybychom na nějaký zapomněli. Tak, už to bude. Podívejme se, co nám to udělalo. Tak, podbarvily se nám odkazy modře. To asi úplně chtít ještě nebudeme a musíme to doladit. Nicméně kliknu na sochu Alexandra Velikého a vidím Alexandra Velikého v celé své kráse. Opravdu to není kůň. V dalším videu ještě doladíme vzhled tady toho popisku. Uděláme zase něco, aby ta stránka vypadala trošku živěji a více interagovala s člověkem a pak už ta fotogalerie téměř bude hotová.